Takže za mě každá volba, každý krok, který uděláme, je pořád lepší než nic. Takže následujeme to vědomí, následujeme intuici a následujeme svoje srdce tam, kam chceme jít. My tam dojdeme. Ono to někdy může trvat týden, někdy 14 dní, někdy měsíce, někdy roky. Nicméně je to cesta. Jo, jak cesta v životě, v podnikání, ve vztazích, je to úplně jedno, protože my následujeme to, co si myslíme, že je v tuto chvíli správně. Takže něco jako chyba v podstatě neexistuje, protože každý krok, který my uděláme, je buď vědomý a víme, že tohle už nechceme opakovat, anebo je to jo, wow, to je to ono, to chci zažívat a prosím ještě víc tohoto a jdeme za tím, protože víme, že je to možný. No a to je to, co jsem s váma chtěla sdílet, to, co mi tak tlačilo